Jakub Vadlejch na Zlaté Tretře postavil oštěp za 88 metrů a zvítězil, tak budete spokojený? Jsem spokojený moc, konečně jsem vyhrál Tretru, byl to vždycky můj sen a teď se to povedlo. Navíc jsem porazil olympijského vítěze, bojoval jsem do posledních chvil, snažil jsem se ještě přidat, ale to se nepovedlo, ale nemůžu to brát jako neúspěch, bylo to skvělý. Jak moc jste sledoval právě Tomase, který vás trochu ostřeloval? Navzájem jsme si přáli, aby jsme do posledních pokusů atakovali 90 metrů, to se sice nepovedlo, ale i tak 88 metrů v takovýchto podmínkách, kdy bylo relativně zima, trošku protiák, i vlastně nám chvilku poprchávalo, co více přát. Je to pro vás takové potvrzení, že ta forma je stále tam, kde má být a že to jde stále stejným dobrým směrem? To, že v takovýchto podmínkách hodím 88, přišlo mi, že jsem klukům až pro smích, kdy mi říkají, že prostě 88 takhle, v takovýchto podmínkách, ale tak to je, no. Dneska jsem se cítil super a uvidíme, co dál. Jak vám vyhovuje sektor tady v Ostravě a doufáte, že byste se tu mohl představit třeba na kontinentální poháru v září? Bylo by to skvělé, ale bude to boj, musím být do druhého místa v Evropě, nebo být aspoň druhý, vlastně to týče, vlastně nemůže závodit jeden z jednoho státu, takže můžu sice být čtvrtý a jet, ale uvidíme, no, budu na Evropě chtít samozřejmě vyhrát nebo mít medaily, to je pro mě cíl. Jaké teď budou vaše další atletické plány? Další závod mám ve Finsku, pak mám ještě jedno Finsko, pak se uvidí. Děkuju moc a gratulace.